Značka Mivardy si pro letošní sezónu připravila velmi zajímavou novinku s označením přístřešek Premium XL. Tento přístřešek je speciálně navržen pro rybáře, kteří hledají ochranu před nepřízní počasí, hlavně během krátkodobých vycházek. Přístřešek Premium XL je mnohem praktičtější než velmi oblíbené deštníky s bočnicí. Mnoho rybářů si právě deštník s bočnicí oblíbilo jako takový přístřešek na krátkodobé vycházky. Deštník však není možné úplně dobře ukotvit a při větru, bouřkách se velmi rychle poničí. Za to přístřešek je konstruován ze 4 pevných žeber a je možné ji vykolíkovat kompletně po celém svém obvodu. Což zajišťuje samozřejmě maximální stabilitu při bouřkách, silném větru a dá se říct jakýchkoliv podmínkách. Sami se můžete podívat, když se o ten přístřešek opřu, zaklepu s ním, tak je opravdu velmi stabilní. Přístřešek má obdélníkový tvar, takže samozřejmě je možné do něj krásně umístit jedno lehátko nebo případně jedno, dvě křesla a využívat jej jako ochranu před větrem či deštěm. Samozřejmě mnoho rybářů jej ocení při dlouhodobých výpravách jako praktický sklad. Díky své konstrukci, 4 žebrům, která jsou ukotvená v jednom místě, je přístřešek možné rozložit u vody během maximálně 5 minut. Přístřešek vyndáme z obalu, rozložíme na volnou plochu. Je potřeba samozřejmě narovnat středové tyče, které spojíme. Velmi důležité je také ve spodní části odpojit přesky a uvolnit tak napětí přístřešku. Poté přístřešek rozvineme a žebra umístíme do svých pozic. Nakonec přehrneme vchod přes středové uchycení a do poutek připneme krátká žebra a kompletně zakolíkujeme. Přístřešek se vyrábí ve dvou variantách, buď jako varianta s předním panelem, který je kompletně možné odzipovat, anebo jako varianta bez předního panelu, ale pozor, varianta bez předního panelu nemá zip, není opatřená zipem, takže samozřejmě není možné ani ten přední panel dokoupit. Přístřešek je vyroben z nepromokavého materiálu 210D s vodním sloupcem 5000 mm, to znamená, že ač vám může pršet jakkoliv, dovnitř se voda za žádných okolností nedostane. Švy jsou uvnitř přístřešku kompletně podlepené, takže nehrozí samozřejmě zatékání. Je potřeba zdůraznit, že k přístřešku se dodávají velmi pevné zavrtávací kolíky, což v této cenové relaci není úplně běžné. Samozřejmě velmi důležité také zmínit rozměry přístřešku. Jeho šířka u země je 2,6 metru, výška 1,40 m a šířka po ten přední panel je 1,80 m. Což samozřejmě při svém malém transportním rozměru z něj činí velmi praktického pomocníka pro každého rybáře.